Přátelé milí, já vás zdravím v pravém slova smyslu. Buďte zdraví, buďte šťastní. Dneska přicházím s videem, kterého obsahem bude připomenutí nových energií s uzavíráním se portálu Lví brány. A tak trošku to dovysvětlím tím naším pozemským jazykem, abychom nelítali někde v éterických portálech, ale stáli nohama na zemi. Tak, je tomu tak, jak hlásí zprávy z duchovních novin. Uzavírá se nám portál neboli energie Lví brány a to se samozřejmě děje pozvolna. Nicméně ještě pořád je čas na dobré záměry, protože ty srpnové energie, červencové a srpnové, byly naprosto ideální pro vědomé vytvoření si svých záměrů, uvědomění si svých přání. No a pořád jsme ještě ve vlně vysokého léta, pořád se ještě ocitáme v měsíci srpnu, kterému náleží taky znamení zvěrokruhu lva. Mluvila jsem o tom ve videu Vrchol lví brány 8.8 a souvislost s archandělem Michaelem. No a teď právě podle čínského horoskopu je měsíc srpen navíc prozařován energií čínského znamení opice a navíc s elementem kovu. Takže se s uzavírající lví bránou otevírá takové skoro poletní období, ale ještě pořád léto. Poletní období s energií kovové opice. Ono to bude proudit i v září. Ale co je dobré vědět už v tuhle chvíli? Kdo je připraven, není zaskočen. Dobré je vědět, že se vám může dařit právě v oblasti naplňování, uskutečňování, realizace těch svých plánů a záměrů, které jste tvořili, uvědomovali si v předchozím období. No, uvědomění někdy nestačí. Vždycky je dobré nějaký ten fyziologický krok, čin, pohyb. Třeba jenom napsání. No, a vidíte, že onen rytmus, ten rytmus roku, jak jsem o tom právě mluvila i v tom předchozím videu, je prostě skutečně laskavý. Protože v každém období připlouvá z toho moře energie, z toho moře nekonečných možností malinko jiná energie. A oni se střídají, takové vlny, jedna za druhou. Nikdy nejsou stejné. Leda se podobnými slovy popisují. Ba co víc, oni jsou opravdu rok od roku silnější, jakési mohutnější. Jakoby se opravdu úplně plně chtěli vlít do vědomí člověka. Potřebujou jakoby zesílit. A to jsou všechno jenom slova, chtěla jsem říct obrazná slova, ale jsou to slova pro popis toho obrazu. Já se přiznám, že někdy mám pocit, že už víc a silněji to ani neumím popsat sílu těch energií a tu laskavost a tu příležitost, význam, pomoc. Ale nevzdávám se, to ne. Ale někdy opravdu vnímám, že to po některých lidech
jenom tak sklouzne jako lehounký plášť a sotva se zachytí. Já vím, že mnoho lidí hledá pomoc. Hledá. No tak se snažím, co mi síly stačí, ale když to jenom tak si člověk přečte a sklouzne to po něm opravdu jako nějaký lehounký vánek nebo větřík odpluje, pak připluje zase jiná vlna energie. Tak je to prostě pryč a pak může mít člověk pocit i marnosti. Ale vždycky se to dá uchopit. Když předtím si člověk dovolil to pochopit. No jo. Jenomže ta každá další jiná vlna v rámci toho geniálního božího plánu navazuje na to předchozí. A tak spolu souvisí, nedá se jedno oddělit od druhého. A pak se zase přelije do další a do další. A tak ten koloběh se točí pořád dokola. No, ale ani já, ani ten božský plán nemůžeme v nikom probudit víc té důvěry k vědomému životu, než kolik si každý sám dovolí. Mě napadá, co je to vlastně ten vědomý život? Mohli byste se zeptat. To je obyčejný život. A taky je to soucit a láska. To je ta láska, ne pozemská, ta, kterou stěží můžeme pochopit. Ale můžeme do toho vstupovat a ta slova nám někdy pomáhají. Prostě si to jenom dovolit. Ano. Soucit a láska taky se sebou. Protože kdo dokáže mít soucit sám se sebou, tak je to i láska. A není možné, aby ho neuměl mít s druhými. Jasně, mám na mysli, nemám proto jiná slova. Takový ten zážitek, ten hluboký stav, ten hluboký prožitek, ne nějaké egoprogramy, že teď je důležité, které mohou vypadat jako soucit, i když i to je cesta a má to v určité fázi svoji hodnotu. No a potom být si vědom. A pak být si vědom. Ta píseň, kterou já zpívám pořád dokola, to taky není žádná námaha. Je to vlastně stav. Obyčejný, lidský, každodenní stav, ve kterém si jenom my sami nebo vy sami dovolíte být. A prostě si uvědomíte svůj stav, jak se cítíte. Je to velmi jednoduché. Nám Bůh nepřipravuje žádné složité cesty a kroky. Dobrá, ale co chci říct tedy hlavně? Ještě pořád je srpen. Ještě pořád je měsíc vysokého léta. A ještě pořád je čas na dobré záměry. Na vědomé tvoření svých životních plánů, záměrů, potřeb.
Znovu připomínám, využijte toho programu mentálně neuroemočního tvoření. Může to být pro vás velký pomocník. Protože, jak jsem zmínila na začátku, už připlouvá energie kovové opice. A zase jenom na nějaký krátký čas, možná na pár týdnů. A tahle energie, ta v člověku právě probouzí, aktivuje dostatek energie k prosazení a naplnění těch svých záměrů. Co by vám mohlo pomoci? Co můžete vnímat v těchto nastávajících dnech, týdnech? Můžete vnímat třeba nově i takový pocit nezávislosti. Můžete vnímat pocit radosti nebo mít takovou potřebu ze setkávání, společenských setkávání. Tak toho využijte, protože když vlastně vygenerujete tu radost, tak ona bude nepochybně radostí i pro všechny ostatní. Radost jako... Možná bych jenom doplnila, že to není žádná legrace. Taková legrace třeba ve společnosti. Ale vědomě se pustit do toho proudu radosti a vědomě se pustit těch starostí, kterých nepochybně všichni máte dost a dost. Tak to je právě teď v tomhletom období opravdu moc důležité. Já, než jsem začala přepisovat tyhle zprávy z duchovních novin, tak jsem už pár dnů předtím vnímala, že se mi chce nějak nově tvořit humor, zejména v mých příspěvcích nebo v textech, vlastně v celém obsahu mé práce. A sama jsem se v duchu ptala, proč, jak to? A přišlo mi to úplně logické, že ty moje příspěvky jsou hodně vážné. Přitom si myslím, že já sama mám smysl pro humor a taky mě baví a baví mě srandovat a baví mě vtipkovat. No jo, ale když ony ty zprávy z duchovních novin jsou opravdu vždycky tak vážné. No, až teprve, když mě ti moji drazí průvodci stáhli k naslouchání aktuálních zpráv z duchovních novin, tak všechna ta kolečka zapadla do soukolí toho rytmu. Teď je čas na moudré počínání, naplňování svých záměrů, které jste si stvořili v předchozím období, a to všechno s lehkostí a s humorem. Prostě radost. Nic než vědomá radost. Asi ano, asi ještě doplním, že se vám opravdu, když mluvím o vědomé radosti, se tak jmenuji i skupina a tady kanál YouTube, že se vám opravdu může, rozumím tomu, na počátku i při tom samotném rozhodnutí zdát, že to je nějaká vnitřní námaha. Ale vědomá radost je to prostě ten stav, který si dovolíte a v tomhle období je to opravdu velmi důležité. Protože se nám tady mísí občas všechno dohromady. A právě v tomhle období je důležité, abyste se neocitli třeba v nějakém citovém tlaku, abyste neulehli do nějakého skličujícího lože nějakých úzkostí a strachu. Víme všichni moc dobře, že ten aktuální svět se tady vrtí mezi démonickými tlaky a světlem. A to jediné, co pomáhá světlu s velkým S, je naše vědomé
rozhodnutí, pro radost. Tak si to zkuste. Jen tak. Že jakoby teď rozhodnete, že se na pár sekund v takovém stavu ocitnete. A je to. Pak z toho klidně můžete vystoupit. Komu by se chtělo? Když mluvím léta, možná už se to počítá na desítky, o vědomé radosti, tak věřte, že to není žádný módní nebo ezoterický rozmar, ale docela vysoký level. Dobře. Víte, i pro mne, byť vám přináším tyhle ty zprávy a v tuhle chvíli o radosti, tak i já musím pokorně říct, že i pro mě to je v některých okolnostech, že i mně se to jeví v některých okolnostech jako opravdu velká vnitřní námaha. Ale jde to. Jde to a je to možné. Kdyby to možné nebylo, tak bych vám to nesměla ani říkat. Tak, já myslím, že mi rozumíte. A ještě doplním, že takovou nejlepší denní hodinou pro využití těch tvořivých energií je čas mezi 15. a 17. hodinou odpoledne. Ale to už je taková třešnička na dortu. Samozřejmě můžete tvořit kdykoliv. Ale možná, že když budete pozorní, tak si uvědomíte, že teď třeba v těch následujících týdnech bude zrovna ten čas pro vás nějak zvláštně iracionálně snaží a bude vás aktivovat k nějaké činnosti. A ještě, ano, ještě jedno takové malé upozornění, protože nám tady působí i Merkur a retrográdní Venuše, tak možná buďte pozorní k tomu, když se vám bude zdát, že vám proudí myšlenky, že se vám úplně otevřel nádherný myšlenkový prostor logického, analytického myšlení, zvlášť třeba ženám, tak ano, tohle je teď aktivováno a to je v řádu, ale to upozornění souvisí s tím, abyste si dali pozor, že to je váš myšlenkový proud, abyste se nepletli do těch myšlenkových proudů ostatních. Jste-li požádání samozřejmě o nějakou reflexi, reakci, to ano, to je jiná, ale abyste se prostě nezapletli do myšlenkových sítí jiných, tak k tomu můžete být lehounce pozornější. Takže s radostí se pusťte starostí. Stejně lítají jen v naší hlavě. Chyťte se radosti, nechte ji do sebe vstoupit, ta poletuje možná někde kolem, určitě blízko, tak si naberte. A teď, kdo posloucháte, ať už v premiéře, anebo ze záznamu, tak teď jenom si dovolte, dejte vnitřní souhlas, že vás zahaluje a naplňuje energie klidu a radosti. A že vaše záměry, kterým jste věnovali pozornost v předchozím období, se prostě s radostí a pak i s lehkostí naplní. A ať se naplní nejlépe, jak je pro vás prospěšné. Ku prospěchu vašemu i všech zúčastněných. Protože oni se mohou naplnit v jiné podobě, než jste si představovali. Ale bude to ta nejideálnější. Tak, právě teď
se to děje. Teď to nadechněte, tuhle energii, tuhle možnost. Nejsou žádná omezení, ani v prostoru, ani v čase. A právě teď můžete tu energii radosti vnímat. Ať už posloucháte kdykoliv, vždycky je pro celé to kosmické vědomí jenom teď. Tak. A teď už vám přeji jenom laskavé dny. Pořád ještě léto. Pořád ve znamení lva. Děkuji. A teď můžete kliknout na červené tlačítko odebírat, kdo ještě jste tak neučinili. Klikněte na ručičku like. Sdílejte, tam je taky tlačítko se svými přáteli, protože to všechno je a bude poděkování nejen pro mne, ale i pro všechny bytosti. Tak vám děkuji a buďte šťastní.